Ve vesmíru se plyn a částice přitahují. Hromadí energii. Stejně tak v těle. Malé, stažené, držící se, aby se nerozpadlo. A pak tiché chvění. První energie, ze které může vzniknout život. Fáze druhá. Rovnováha sil. Tlak dovnitř a energie ven. Vytváří objekt žáru, zdroj světla. Když se jádro vyčerpá, hvězda se rozproudí. Jiskra udeří. Tělo se otevře a světlo poprvé vychází ven. Fáze třetí. S úbytkem pohonu vzniká těžší hmota. Energie tlačí ven. Hvězda se zvětšuje a zahřívá. Přichází roky. Tělo nese váhu, pohybuje se pomaleji v širších obloucích. Uvnitř roste něco těžkého. Tlak, který sílí, dokud nedozraje v jeden okamžik. Fáze čtvrtá. Kolaps jádra vyvolá výbuch. Energie je rozptýlena do prostoru. Dochází k náhlému uvolnění tlaku. Zvedá pomalu. V hrudi zůstává puls. To, co přežilo a dál tančí. Představili svoji choreografii v fáze